OK, takže já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry Plants vs. Zombie. A... pardon. A my si tady vybereme rostlinky, které chceme, se kterými chceme hrát. A půjdeme na ty zombíky hnusné blbé. Takže co si vybereme? Ještě to, to bychom mohli toto. Tohoto. A ještě jednoho, nevím kterého. Tak tohle. Let's rock. Plant. Takže. Plantnem toto. No jo no. Jinak tohle je druhý part a já dám tady tohle, tady dám zase toto, máme už level 4 a 4, takže máme už čtvrtý level a čtyři, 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 takhle. 4-4 level a je to. Jsem to tam dal pozdě, no nevadí. Střílej, Foreste, jenom střílej. No, on ho zežral, ale to nevadí. Tak květino, dáš mi prosím tě slunce. Sice je noc, ale a slunce bys mi původně neměla dávat. Ale já ty slunce potřebuju. Takže dík. Kvítko blbé toto. Teď někdo jde tady, vidíte, no. Ano, už jste to viděli. Takže, pojď zombíku, jenom pojď, já tě jenom nezbiju hubu. No, a já si dám další. Zatím nás budou muset chránit jenom tady tyto malé svíníky. Protože nechce se mi moc do těch větších. Okay. Pokud se na toto video díváte v den uploadu, tak by to mělo být neděle. Určitě neděle. Teda doufám, že jsem to stihl natočit. Teda uploadnout v neděli. Takže já jsem to si to zařídil tak, že to budu uploadovat prostě každý den jedno video. Prostě, že si budu přetáčet videa a uploadovat každý den. Takže to znamená, že nesmí se stát, myslím teda, že by video nebylo v nějaký den. Takže už si musím dělat další řadu těch malých blbečků, kteří jsou samozřejmě zadarmo. OK, jde si dám toto. No, už se blíží trochu ta první wave. No, OK. Já si tam dám dalšího sem. Už máme docela hodně těchto, ale já si dám ještě tady toto. Já jsem si nevzal sakra ty... No, nevadí. Ty, co by měli zabránit úplně. Jakože by je to na chvíli zastavilo. Ne, nevzal jsem si to prostě. No, nic, nevadí. No, takže co tam teď budu dávat na další řadu? Lechníny další. Neboli lilipedy teda, no, pokud chcete. Takže další zadarmíko tam dám, tady jdou dva naraz, OK. Tam dám teda ještě jednoho. No, pokud moc vidíte moje prsty, tak se omlouvám, ale... to nejde, jakože prostě musím tam klikat prsama a jinak to asi teda nepůjde. No a já dám další lilipet. Dám tam zadarmo tu svinu. A co teď? Co tam budeme dávat teď? Máme 500 těch. 525 už teda. Aha, tak jo, budeme muset zakročit jako správní mistři. Nějaké ty peníze, už máme 11 000, nic jsme ještě nekupovali, myslím.
No zabijte ho už, no. Tady budeme teda dávat zatím dizermo, protože... Aspoň tady ještě jeden teda, a pak budu dávat zase sem. Asi bych si to měl asi takto osvítit, že asi jo. OK, vidíme to už a dáme tam sem jeden. Tady toto samozřejmě není na moc dlouhou dobu, tady toto. A zlatá. Kisí groš zlatý tam, tyjo. A do pytle, to se nejsem připravený na tohle. OK, já to rychle dám sem radši. Oni už jdou aj na tu vodu, sakra. OK. Sakriš! O pytle! Ne. Rychle, dělaj! Dělaj kaktusu, dělaj! Prosím, prosím, prosím. Jo, pohoda. A svině mi zežere bez tak jedno, no. Zežral, no. Nevadí. Už to teda zmizlo, tak já to tam dám znovu. A do pytle, musím dát dalšího kaktusáka. OK, udělám řadu kaktusáků. Ten se tam utopil, blbeček, neumí plavat totiž. Jinak tato hra je docela srandovní, jak vidíte, tak mají toto, ten debil se neutopil. Ne, fakt že ne, OK, já to tam dám takhle. Budem dávat prostě kaktusáky. OK, OK, tady tohle nám už nevydrží dlouho zase. Takže budu muset zakročit to teď. Cože, oni nám to můžou zebrat, teda zežrát, to není jako, že to má vydržet jako nějakou dobu, to je jako, že nám to zežerou. To jsem neviděl, tak super, takže můžeme to asi mít dlouhou dobu, aniž by nám nějak ohrožovali náš toto, že to nebudeme vidět. OK, mě by jenom zajímalo, jak tam můžou vidět přes tu mlhu, že tam furt střílí s těmi a jako, že to vidí prostě, jo. OK, my tam dáme další, já zrovna k němu jsem to dal, no nevadí. OK, vezmu si tady další a tady dáme, no toho nemůžeme ještě. OK, já tady začnu dávat další toto. Lilipet a to, nevím, jak se to jmenuje. Prostě... Kytka zadarmíko, to tomu tady to budem říkat. Kytka zadarmíko, to je sexy název. Přece jen co dneska ji zadarmo dostanete, co? Co děláš ty? Ten blbeček normálně přeskočil tady tohoto, aby zabil tam toho, i když vůbec tam je nemusel. Jako, co to jako má být? Ne. Nesnaším tě ty s těmi lachtanami. Ne, proč na něj skáče, pro boha, neskáč na něj, když nepotřebujem. Už letí balóny. No nevadí, dáme tam další. On po něm vyskočí zase, nevím, už jsem se jako, že zase vyskočí na něj, tyjo. To je hruza s těmi blbečkami, co tam furt skáču. Pohni pro boha, já to potřebuju, Ježišmarja. Jo, toto. Už to můžu mít, haha. Jo. Tento na něj zase skočí, blbeček. OK. Nažer se. Proč tam skáčeš, ty idiote, když už je po něm? Prosím tě, vysvětli mi to, prosím tě, blbe. On je tak blbý, že tam prostě skáče, ani nevím proč. OK, máme final wave. A my si tam dáme takhle. Tady tyto. No jo, no, blbeček si to přeskočí. No je, po něm. OK, bude po vás, vy svináci jedni. Už brzo bude po vás. Jo, dobrý. Takže... Co to jako je? To je nějaký burger? Nebo co nám to tam dali? Burger King, bez tak. Zajdeme si do GTA San Andreas na Burger King. Writing to leaderboards, oh yeah. Ok, nějaký si burger nám dali.
nějaké sí hranolky, tam byly nějaké sí maso. Taco! What are you going to do with your taco? Co budu dělat s taco? You find my magic taco. I must have it. I'll give you. Za tisícovku. Yes, the taco is mine. Why'd I give you so much money for a taco? Because I'm crazy. Jo, si debil úplně. Take a look around my shop. You'll notice I got some new items and stuff. Okay. Takže co bych si tak koupil? Já mám 12 tisíc a jako to tady máme jako rychle utratit, jo. Počkej, ale tady toto by se mi hodilo. Tady ta dvojí... A koupím to teda, no. Ok, tady máme jenom minihru, tak si ji zahrajem. Ale nepotřebuju tě vědět. Takže prostě... Bum. Jo. To můžu vzít. A dát kam chci. Když to rozbiju a bude tam zombie, tak tam prostě bude zombie, přesně tak. Takže dám tě sem. Sem. Tohle sem. O, zatím se daří. Ano, zatím se fakt daří. Ano, zatím se daří jako prase. Ano, velmi dobře. Ne, proč se to tam dal? No nevadí. Ještě tady by nějaký měl být. O, sakra. No nevadí, to už zvládnou. V pohodě úplně. Jak vidíte, tak tady mám řadu tady těchto idiotů. A když na něj skočí, tak je po něm. Takže budeme muset skočit, než tady tento, teda počkat, než tady tento idiot jako tam doleze vůbec. On se louda, on je takový loudič. No jen poběž, kamaráde. Čekám. No, boom, a druhý. Boom, je po nich, waiting to leaderboards, ok. Jo, jenom se ta zem zatřesla. Mine! No, mom! You broke those vases nice and good! Broke them like the time I broke my little back digging broke trash cans. Here I brought you some more vases. Oh, já to znám. Tyto zelené jsou, že fakt tam je něco pro mě. Ale já samozřejmě nevím co, to je překvapení. Tak jo, zatím se zase daří, zatím, o sakra, něčeho, rychle potřebuju toto. To sem. Rychle něco, ale. Jo, dobrý. Jo, pohoda. Ok, to musím dát sem. To dám sem, co kdyby něco. Ok, to sem, tohle sem. A tohle sem. Ok, a máme vystaráno. Pohoda. Dobrý, pohoda. To už zabijou a je to. Rating to leaderboards. Docela lehké, to se mi to zdá jaksi. Alright, tap to continue. This should be the last of a... M? Snad D? No nic. Ok, ok, to si dáme sem. Sem a tohle, ne. No tak to budeme sedat sem. A do ne! Sakru! Do no, nic. Do řití. Ok. Ok, já mu to dám, ať se nažere. Ok, nažer se, kámo. Ok, dáme, nažer jsem. A máme to! Pohoda, rating to leaderboards. Úplně v pohodě jsme to dali. Dostali jsme novou květinu. Tahle může střílet i dozadu, protože nějací ti zombíci jsou strašný, protože oni jak normálně se tak podkopou a jdou tam. Takže můžeme střílet i dozadu v tom případě. Jak můžete vidět, tak já jsem si vylepšil tady toto, tyto květiny.
Twin Snowflower gives Twigger. Prostě tady toto vám dává dvakrát tolik těch sluníček, protože vidíte, že je to zdvojené. Zaostří se. No to se asi líp nezaostří, no prostě jsou tam dvě. Takže bychom si asi dali asi konec. Teď nevím. Ale asi jo, necháme si tady tyto, vidíte tady, toto je ten, co se má podkopat. Takže, pokud se vám video líbilo, neboli tento part, jestli se vám líbil, tak dejte like, tady dole, koment, taky tady dole, a odběr, taky tady dole. Za všechno jsem vždycky velmi rád, takže se mějte a zatím, čau.